dokončila základní parkour bez trestných bodů a tím se probojovala na startovní listinu rozeskakování dnešního S. Boj Kartágo Karsit a Kristina Mikulková. Startovní pořadí 33 z celkového počtu 38 patří dvojici Tango Boy a Lenka Matunová. Reprezentují jezdecký klub Hlaváč. Dále se nám představí, abych to řekl zcela přesně, Volontér T, Romel, Borgio, Forint a Konvent. Takže paní Beranová už se může odebrat na svůj fotopost, aby tam byla včas, aby mohla zvětšnit dvojici Volontér T a Jan Novák. Zkusím tě nahrát, abys mohl. Volontéra, teď jde. Zkusím to. To teda jenom velkým nemá vyčísko. Děkuji, to zatím. Jo. Tango Boy a Lenka Matunová dokončili základní parkour se 4 trestnými body v čase 62,20 sekundy.